I just wanna make you sweat. Takže, čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. A jak můžete vidět, tak začínáme na světě 21. A já jsem teďko nedal quest, není se čem divit, protože mám tady opravdu hodně slabý věci. Ve statech nemám vlastně žádný goldy skoro, jak můžete vidět, takže musíme tady najít aspoň nějakou trošku lepší zbraň a možná i nějakou ostatní výbavu. Třeba tady hnedka na první houbu nám padly krásné rukavičky. Ale zase já nesmím utrácet. Oh, super, tak už máme i meč. Měli jsme štěstí, protože já tady nechci moc utrácet houby. Já si tady pro vás chystám takový menší překvápko, ale to až asi později, možná, že to bude takový menší vánoční speciál, ale víc vám k tomu zatím neřeknu. To by bylo, jste vlastně o to tajemství přišli. A takže Keypitch, dáme si arenku. A s přehledem. Fajnový, dostali jsme album a já se podívám ještě tady do pošty. Šroubek se mi píše, co musím dělat, abych byl důstojník, ok. Mohl bych být důstojník, a já pracovat, já začal sázet. Jasně. Tak, jak můžete vidět, tak náš cech Pain Game už máme 616 houbiček. A zítra nám tedy ještě tisícovka přibyde ode mě. Takže všichni houbaři, nebo všichni prostě, co máte Gryfa a level více jak 25, tak vás strašně rád přijmu. Určitě mi napište do pošty zprávy a když já vás když tak pozvu. Můžeme si tady dát zatím nějaký quest, tady kratoučky dáme a zjistím, jestli mi to vůbec funguje a koukneme se na Soccerstar. Tady máme krásný úkol, jakoby červený, to znamená, že tam jsou, že tam je větší, no prostě větší XP, něco podobně jako když máte v SFku červený úkol, akorát, že tady to padá o trošku častěji ranking. Nerozumím. Nerozumím. Použijeme Google překladač, protože jo, jasně, on mě posunul. Což já jsem prohrál s Monchuem. What the fuck? Aha, to měl nějaký mega štěstí asi, co? Jasné. Tak, na co se klidně podíváme, na ty soube, protože to mě zajímá. Kažte. Aha, kritik první, fajn. Aha, druhý, fajn. To nebyl kritik, ale třetí. Jasný. Aha, takže kvůli kritiku jsme prohráli první boj. A druhý kvůli čemu? On si úvodní ránu jsem měl. Aha. Jasný, no, on má štěstí. Trošku štěstí, jo, fajn. Ale já tady mám ještě před sebou dneska 3 statuhy, takže určitě samozřejmě bez problémů ho doženeme. Ale já si tady nejdřív zkusím dát nějaký fajtík, třeba na Janka. A uvidíme, jestli mi přibude třeba album, nepřibude. Já ho mám dneska už hotový docela. Mám skoro 68%, ale potřeboval bych ještě dodělat tu 68. Ale bude to asi těžký docela, no. Protože už pak nevím, na koho bych tady mohl útočit. A tady, jo, super, nice. Tak ještě zkusíme toho Inka Ogre, je taky od nás cechu. Inka Ogre, o, nevím, co to znamená, ale fajn, ale dal nám album, fajn, nevadí. Máme 68%, jinak touhu si odjedu v Happy Houru, abych měl největší procenta z cechu. Tady máme ještě druhýho, vlastně asi nejlepšího, protože on má album o 70%, oh shit. Ten pojede asi o 2% vyš ještě než já, což není úplně dobrý. Možná budu trošku ztrácet, ale já mám náskoky zase z XP eventu, protože tam jsem měl zase o 10% víc já. Určitě tady máme zuřivýho vlka, kterýho, nebo co to bylo, zuřivý vlka nebo Skubus? Skubus, já jsem chtěl dneska vyhoubovat Skubuse. A nevím, co mám houbovat teďkom, protože teďkom to bude stát zbytečně moc hub. A když si počkám na konec dne, tak to bude trošku levnější, sice to bude stejně drahý, ale levnější, jo, trošku to bude. Tak, kašu na něj.
Máme vlastně už Dale Aurasi, Kieres, Mikueda, Un Minuto para Terminar Mission, Lapongo, De Nuevo. Nerozumím. OK, tady už máme dokonce činný questík a já tady nemám dokonce žádný lektvárky, ale jak můžete vidět, tak v shopu žádný nemám, takže to moc neřeším. A prostě nemám, bohužel. Tak, dám si další krátký quest. Oh shit, já už nemůžu skoro ani mluvit. A podíváme se na S20, zbrojka, něco zajímavého ve zbrojce. Jo, počkat, nemáme mi dneska splachovat. Na S20, ne? OK, tak až zítra. No, spíš pozítří. Jo, tak, dostali jsme něco hezkýho na našeho průzkumníka, to je kámoš. Oh, už má, ale tady ten je lepší. Tak mu to nasadíme a ještě koupíme lík na inteligenci, to je fajný. 381, tak to máme lepší zase. Inteligence 403, OK. Necháme si epic. A co tady máme dál? Štěstí, síla, obratnost. Lepší zbraň by to chtělo. Protože s lepší zbraň bychom mohli dát i podzemko dneska. Tak, si na to koukneme, jestli by nám padla nějaká hezká zbraň. Inteligence 381, ne, mám dobrou. Zbraň teda. Tak, co tady máme dál? Nějakou dobrou zbraň by to chtělo. 99 v závorce, nic. Tak zkusíme ještě proklikat třeba těch 5 hub. Já zase nechci to úplně hrudit, když je před epic eventem, ale na výdrž asi nechci, já chci na inteligenci. Tak, ještě teda těch 10, teď to máme hezky zaokrouhlený. Výdrž, zase na výdrž, ale na inteligenci nic. I na sílu, i na štěstí. I na sílu, znova na sílu, že jo, why not? I na výdrž dokonce, znova na výdrž. A není tady na inteligenci, OK, fajn, nevadí. Jo, zkusíme si teda tadyhle fréra, nedáme ho, super, nevadí. Jo, co pan Koláček, tady můžeme vylepšit naší Kunigundu. A třeba nám Kunigunda pomůže s mistrem Koláčkem. A následně ho i zdoláme, ale nevěřím si tomu moc. To moc nevěřím, ještě magický Marek, ne, nedáme mu žádnou tu, OK, fajn. Stopy do věže, zkusíme za jednu houbu. Oh, hnedka dal kritik. A magickým Markovi taky. A co já? Ha, nevadí. Tak, dáme si arenku a třeba tady proti Robinovi. Toho bychom dát mohli, i když on má docela skoro full epic. Ale jo, dám ho na pohodu. Bez problémů, fajn. 128 vyhlasů. Album tady máme, jsem spokojený se svým albumem, 96%, pozdrav, jsi nejlepší radice, fakt mám u tebe odběr a doufám, že budeš točit dál, hodnotíš mi postavu, krásně, dík. Jo, díky moc. Postavu, kámo. A jo, docela dobrý na to, jaký jsi level, pár podzemek máš. Jo, tak, ou, oh, hele, už jsem si dal jednoho a skoro i druhýho. Nevadí. Kaž, tak. Pořád prohráváme nad Bohama. Ale nevadí, my jednou doženeme jednoho krásného dne, jestli sedíme ze SF trůnu. Tak, tady máme další dokončený quest a spůdku si dáme ještě teda jednu. No vlastně si jich dáme ještě víc, protože tady samozřejmě jdu 300 tuhy. Tak, pohoda ještě. Co je tady to? S20, S18. Nemůžu jít do hospody, když pracuju, da fuk. Arenka, pošta, Honza, Riska, ježišmarja, to číst jako nebudu. Tak, už na mě šla máma, že se mám jít učit, což je opravdu skvělý, ale já to samozřejmě dotočím, žádný problém. Justice, ou, o půlku života, ajajaj, nevadí, fajn, příště dáme. Já teda nemám, jako bych měl dát úkol, aha, on už je, teda, samozřejmě útok jsem myslel. Hele, zkusíme byčaře. Já tady v pokoji asi umrznu, protože tady mám strašný smrad od věcí z podbalu. A musím se vyvětrat a je mi strašná zima. Strašně zajímavý, že jo. 483, nic, OK. Hospůdko má stylová. Hodíme tam mečík. A dostaneme něco na průzkumníka. Má tam obrat, má tam výdrž. Zatiaľ Gunda má tady lepší, o dost lepší zbraň tady má. Takhle, vylepšíme ho aspoň o ty dvě ty. O ty
Vylepšíme aspoň o ty dva levely, krásná srdíčková školačina hulka. Tak, toto můžeme prodat, toto taky. Cech, máte master už o tom ví a souhlasí, OK bro, jsem zvědavý, co tady chystáte, hoši. Jo, tak, tady další si uděláme, zadáme si úkol ještě i tady. A ještě na S17, něco zajímavého. Nějaká pošta třeba. Zájemce o vstup, au, Derex, cech, ahoj, jsem tvůj fan, no jo, já tě pozvu, komboru z vás asi všechny. Haxor, zdar, mohl bych do cechu, díky Haxor, jasné. Jen se sem pojďte vyexpit. Kerulax, jenom mi ty tři mi udělkáme, cože, co? Krulaxos, ok, já vás všechny pozvu, já budu tak hodnej. Nechtěl bys jít k nám do cechu? Ne, určitě bych nechtěl jít k vám do cechu downtime. Protože můj cech to jednou dotáhne ještě vejš. Možná. Tak, dáme si tady taky questíka samozřejmě a podíváme se do podzemka. Váleční černé lepky asi je samozřejmě lehčí. Jo, není lehčí. Ale je nás, protože na ní máme větší šanci než na pana Koláčka. Tak, zkusíme tady hodit něco do vecka. Tak, ok. A teď to můžeme zahodit. Co máme novýho na S15? Něco? Žádný lektvárky? Ne. Ok. Vec. Oh, už jenom dvě věci a splachujem, bro. Hej, inteligence 1124. Oh, je horší ta zbraň, fajn. Mě fakt zima. Trýznitel. Toho asi ne... Oh, nice kritik. Hodně hezký kritik, ale fajn, nevadí, škoda. Možná, že s lektvarama by mohl padnout, ale nevím, nevím. 3000 vyhraných soubojů, docela hodně. Matius je dole, 145. pozice. A my se podíváme na S9 americkou, kde máme našeho stylového Krubíka. A tady nemáme zase žádný lektvárky, protože nám žádný nepadají. To je úplně strašné. Jo, ale zadáme si quest aspoň teda. Tak, a ještě takhle a takhle. A budeme moct zkusit zabijáka a nedáme ho, fajn. Zkusíme tady ještě chvíli počkat, abychom se mohli ještě trošku vylepšit. No a potom na něj vlítnem. Ale já si tady nakoupím ještě toho tygra. Co o to zase nemusím starat, o to zvíře, protože to mě strašně nebaví. Jo, tady jsme na S11 francouzský, kde mám teda krvičáka 73. Nasadíme si střep, už mi jich moc nechybí, už jenom pár. A teď hledáme, myslím, habilité, což je obratnost, ale žádná tady není, ale aspoň máme tady nějaký hezký elíky. Tak je koupím, oh, XXL-kovej, fajn, na habilité 92, to je horší. A ještě něco, Hybrid Endurance, 66-54, ne. Ale můžeme koupit XXL-kovi, a byl za goldy, nebyl za goldy, nevadí. Tak, ještě se nasadíme teda ten na sílu. A půjdeme asi do podzemka, protože tady určitě něco dáme, třeba tady toho. Jo, epic, nice, epic. A bude lepší, 68, no, krása, krása, krása. Ten můžeme asi prodat, nebo budeme šetřit do vecka. Budeme šetřit do vecka. 61, 61, to je 122, takže ne, není to lepší. Intelligence Endurance nechcem. Vylepšíme něco ve statech, nebo budeme do cechu 17700. Jak vidím, tak na to tady vůbec nikdo nekašle, že jo? 73. Oh, už mají tady 214, dobře oni. A já jsem 74 jenom, ok, fajn. Pohoda. Zkusíme tady nějakou zautočit, třeba tady na toho fréra. Moje album obrovské, 16%. 136 vyhraných útoků, jo, já jsem tady frér, že já to úplně dávám. Dáme si tady ještě hospůdku, nemůžeme hospůdku, mám dokonce vypít i jedno pivko. 10 do něj hlídky, co nám asi jiného zbývá, že jo. Tak, kolikátý jsme s cechem? 44. Oh, ale jo, měli bychom navíc, kdyby se nám tady zlepšila trošku ta aktivita. Já můžu tady zkusit vyhlásit boj třeba tadyhle, protože jsou hodně špatný. Jo, to dáme.
A dám tady pár goldů zase do cechu. Tak, jak to? Jo, ono je to, jak to mají tady? Lomeno, or, ne o té. Tak, 20 tisíc. A zbytek dáme do výdrže. A do výdrže. Do obratnosti a výdrže. Samozřejmě jsem měl na mysli. No a kde nám to bojuje? Tady, na S20 jedince zase. Nějakou arenku ještě nakonec dáme, třeba tady, já vím, že utočím na malý levely, ale tak za prvý je to kvůli albumu a taky protože mám hodně špatnou pozici a nechce se mi vyhrávat nějaký těžší souboje. A nakonec ještě Soccer Star, zadáme si taky quest, tak můžete vidět, tak jsem kolikátej? 6. OK, to je docela dobrý. No a já se s váma pro dnešek rozloučím, takže se mějte. A užívejte šejka a brzo budou Vánoce, takže si nezapomeňte napsat Ježíškovi, mějte se, čus.